Přátelé, kamarádi, rád bych vás pozval na zámek Kačina. Každé úterý až do 21. srpna 2018 tady hrajeme pohádku Hraběnčiny zlaté papuče. Přijďte se na nás podívat buď od 11, anebo od 13 hodin. Těšíme se. Dobrého dne přeji. Já jdu, aby mi na prádlo nepadla rosa. Tak se tu mějte. Tak běž, běž to. Ušil jsem tyhle papuče. Sám jo? Jo, sám, ale vůbec nevím proč. Většina koní je dneska venku, protože je hezky a musí pracovat. Malý slimák na pořád, velký vleze do zemí. Berto. Bosku. Vilemína je v kuchyni. Zrovinka připravuje marcipánový dort pro rabete s hraběnkou. To je no, když jsem ho viděla, začaly se mi sliny zvíjat. Když budu servírovat čaj a kávu v růžové porcelánu. Posloucháš mě? Právě že poslouchám. Tak si tě ten, tak si tě ten hrabě von Cedník Stalířova, nebo jak se jmenuje, vezme za ženu. Ha, ha, ha. Rozlišujeme buď víno bílé, červené, ano, a vynikající, no, vynikající. Bílé, červené a vynikající. Jak probíhá výuka? Ani pomyslet, rovinka jdeme ze sklepení. A to já přeci vidím, že jdete ze sklepení, to jsou přeci moje sklepení. Na, viděli jsme překlehera, on to je opravdu výuka. Viděli jsme. Já to tušil, tak já na něj hned půjdu. Kdo viděl tančit Vilemínu? Viděli jste kuchařku zpívat a tančit. Tak někdo ji přeci jenom viděl. Právě toto je přeci taneční papuče. No. A tanečník se v tanci jaksi nadnáší, tudíž se nohou se mě nedotýká a nemůže prostýnout. Hodláte se tedy přímo nadnášet? No jistě. Jako krocan nebo koropte? Ne, jako frtlu, jako frtlu. V tom případě si nezapomeňte vzít teplý šál, aby vás neofouklo z vrchu. Já si hodím na záda Vilemínu a přijdu za vámi. Berto, vem děti do divadla. Levodule, výborně, tak. Jak my najdeme někoho, kdo je tedy zamilovaný zrovinka do naší Vilemíny? Právě, to přece není. Člověče, nejsi zamilovaný do Vilemíny. Ne, nebo ty, nejsi zamilovaný. Bosko, nejsi to náhodou ty. Jo. Jak si tohle o mě můžete myslet? My si to nemyslíme, my to víme.